Je sobota 19. června 2021 a my se nacházíme u mostu v Andělské hoře a čekáme zde na připlutí flotily s vílou Nisou. Čekání nám zpestřuje cymbálová kapela Miroslava Kotlára. Jsme rádi za vaše poselství a za vaši cestu k nám. Plujeme po 22. Rozmýšleli jsme, jestli v letošním roce to uděláme, protože loni to bylo v takové omezené formě, kdy se vlastně jenom jelo. Bylo to taky kvůli tomu, že bylo hodně vody, jestli se nepletu, byl první povodňový stupeň. Letos jsme se rozhodli, že to uděláme ve zkrácené verzi, tedy aspoň na sobotu. A musíme Chrastavu pochválit, protože se ptala už dopředu, jestli něco připravujeme. Tak nemohli jsme zklamat ani Chrastavu, ani Chotyni, ani ty ostatní, kde se vždycky cítíme dobře. A řekli jsme, že určitě v sobotu na vodě budeme a že se s vámi rádi uvidíme. Milí lidé, po roce opět přicházím, abych vás pozdravila. Zlá nemoc, která vás už tehdy ohrožovala, se ukázala zálodnější. My jsme všichni očekávali a slábne teprve nyní. Nutné dodržování karantény bylo nepříjemné a leckomu přímo ublížilo. Prosím, abyste při dohanění ztraceného času a návratu k normálu nezapomínali na svou i mou řeku. Tak, jako já nezapomněla přijít za vámi. Děkuji, vaše víla. Chtěli bychom, aby tady ta plavba naznačila, že máme za sebou takovou složitější dobu a že snad nás čekají už lepší dny, měsíce, dovolené, prázdniny. A chtěli jsme také říct, že se nám snad podaří vrátit se k těm tradicím nebo akcím, které byly příjemné, na kterých jsme se setkávali a které se nám zdá, že se líbily i vám. Takže my děkujeme za přivítání. Přivítání tady, to je každoročně stejně krásný, takže sem se těšíme a pak následně kdo jde po vodě dál. No. A nějaké akce v roce vás ještě čekají? No určitě nás teďka čekají tábory. To bude ve Stvolínkách, u České Lípy. Rovaři pak vyrážejí na puťák, na vodu. Prostě voda, voda a sluníčko. Čeká nás ještě Bílý kostel, Chotyně. A nevím úplně přesně, jak to máme s Hrádkem. A pro dnešek to bude asi stačit. Počasí je možná trošku teplejší, ale na vodě to určitě nevadí. Takže my děkujeme za přivítání.